světlo. Nějaký mrtvo. S dovolením, s dovolením. Ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou? Ano, ano, ano. Už to jede, už se to roztáčí. Pojďme na to. Jste báječní, jste skvělí, mám vás rád. Neroztáčíme vězná kola, správná věc, tanec volá. Je to fajn, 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 je to fajn, fajn, fajn. Každý sám, všichni spolu, jeden plus druhý kolub. Je to fajn, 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 je to fajn, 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 vozím se po věky tutovi. Máme se dneska fajn, jedná. Chtěli poděkovat teďka našim stárkům a teď tady máme další taneční skupinu, jmenují se Class Jam Hunter. Kapelo hraj. Thank you.
Takže děkujeme místním holčinám. Teď bych vás poprosil... Pokračuji! To jsou naše holky od Vidle! Podpoříme holky naše. Chtěl bych vám představit našeho Lojzíka z pořadu Rande, je to náš soutěžící, který se chce dneska seznámit s přítelkyní novou svou. Takže poprosím velký potlesk pro Lojzíka tady. Lojzíku, ahoj. Ahoj. Jakou máš dneska náladu? No, tak jako jde to. Jseš v pohodě, nejseš nervózní, jseš v pítku. Vůbec ne. Můžeme začít? Určitě. Takže já si tady najdu, jak to máme, po pořadě, jak se říká. Lojzíku, posaď se prosím tě u nás, udělej si pohodličku tady. Ano, ano, dostávám pokyn z produkce, že můžeme teda jít na to, jo? Jsi připravený, Lojzíku? Jasně. Takže, chtěl bych vám tady přivítat první adeptku. Pojď mezi nás. Nazdar, nazdar, blbníko. Jak se jmenuješ, nám řekni? Ahoj, ahoj. Já jsem Hildegarda a když si dám fazule, tak je to dobrá darda. Ole, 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 to je ale ostrá holka. Takže Hildegardo, prosím tě. Tak se ti líbí Hildegarda, Lojzo? No tak jako unde. Unde, unde? Myslíš, že by si dal šanci? No, ještě uvidíme. Takže chtěli bychom Hildegardě poděkovat, zkusíme druhou soutěžící. Děkuji, Hildegardo. Děkuji, můžeš se zařadit zpátky do fronty. Ježiš, i ty je ta. Takže potlesk pro Hildegardu. Takže já bych tady poprosil druhou soutěžící. Myslím, že už je všestým, ale to nevadí. Čau, kočko, prosím tě, můžeš se nám představit a můžeš nám říct, co máš pro Lojzi nachystaný, jo? Ahoj, já jsem Jirka. Mám ráda velký pérka. Jirko, ještě není po desáté. Mám doma pěkný sodomasto sklípek, můžeme si tam udělat pěkný večírek. Ježiši, ty jste Lojzíku. Co bys na to řekl? Večer nemám čas, koupu pole. Děkujeme ti, Věruško. Jdeš, prosím tě, do fronty. Takže potlesk pro Věrušku. Máme tady další soutěžící. Můžeš mezi nás, prosím tě? Ono, ono, máte tady stydlivku. Pojď mezi nás, vůbec se toho neboj. Můžeš se nám, prosím tě, představit? Nebuď, nebuď nervozná, nejsiš tady jediná. Buď úplně v pohodě, úplně v pohodě. Nemůžu, nechci mi pojemu, nedá to nebude. Tak to byla naše další soutěžící, ani nevíme, jak se jmenuje, ale zaslouží si potlesk. Chtěl bych tady... Co jsi tam dělal?
přivítat naši další soutěžící, to další blondýnečka. Takže ahoj, kočino, co nám o sobě řekneš? Ahoj, jmenuji se Mařenka. No, říkají mi Mařena. Já jsem trošku zkouřená teda. A byla jsem v jednom psychiatrickém ústavu držena a teď si hledám vesnickýho kořena. Je, Mařeno, patrně jsme v televizi. Děkujeme Mařence, zaslouží si veliký potlesk. Chtěl bych tady přepojit další čičinu. Kočko jedna, máš ale dlouhý haxny. Jak se jmenuješ? Tož já jsem to dějka a těžím, co bych chtěl říct, že haxny nejsou to jediné, co má dlouhé. Ale. A můžeš nám prosím tě říct, jak jsi to jako myslela? Tak jako samozřejmě vedení, že? No, já doufám, vypadáš blondětě. Děkujeme ti, můžeš se za to. Chtěl bych tady přivítat dalšího borečka. Borečka, no, to zima jak borečka, ale je to čičina. Takže ahoj, slečinko, prosím tě, můžeš se nám představit a říct nám, co ráda děláš. Ahoj, já jsem Jarmilka. Já ráda peru. Ráda pereš a můžeš nám jako říct, co tě na prání baví, jako že se díváš na ten bupen, jak se točí doprava, doleva, doprava, doleva, doprava, doleva, nebo prosím tě, co tě na tom baví? No. Jo? Baví tě to. A můžeš nám ještě říct, jaký máš nějaký koníčky, nebo co ráda děláš? Kočku mám doma. Kočku máš doma. Tak já si myslím, že to by asi stačilo. Že děkujeme, můžete tady zatleskat krásné slyšení. Děkujeme. A máme tady další soutěžící. Což nám vole nějaká rychlá. Ahoj, jak se prosím tě jmenuješ, můžeš se nám představit? Ahoj, já jsem Klára a ráda bych ti na tvou flétnu zahrála. Tak my bychom teda jako věděli, na jakou flétnu. Tady před lidima, no tak jako, šlo by to. Já nevím, jestli je to jako možný cenzurovat, ale... Já si myslím, že tohle si zaslouží obrovský potlesk. Děkujeme. A máme tady další soutěžící, no ta se nám vypikla prdelka. Čau, kočko. Ahoj. Že se nám prosím tě nějak představit a říct nám něco o sobě. Ahoj, já jsem Bohdana. Chci být s tebou provdána a k posteli připoutána. Ale ty jedna, Rošťando, já si myslím, že tohle bylo dostačující. My ti děkujeme a můžeš se zařadit zpátky do fronty. Takže a máme tady další soutěžící. To je jenom, ale pěkná prdelka. Ty jedna. Takže ahoj, můžeš se nám prosím tě představit, něco nám o sobě říct tady Lojzíkovi, chudákovi. Tak ahoj, já jsem Radomíra, denně si holím kníra a mám pro tebe takovej návrh, že kdybychom spolu někdy letěli do vesmíru, mohli bychom najít mou černou díru. Proboha. Lojzo, to je partie, co? To je partie. A je láva, jak spolu spadne. S tou kočkou se země zachvěla. Děkujeme Radomíře, můžeš se zařadit, uvidíme, jestli tě Lojzík vybere. A máme tady další soutěžící, co se nám to ale semka žene. Čau, holčičko, můžeš se nám prosím tě představit a říct nám něco o sobě. Ahoj, já jsem Sandra a stydím se, ale před tebou ne. Ježíš, co tady vytváří Sandra? Já jsem chtěla říct, že ho dostanu, stejně. No, jak
jako já tomu moc nevěřím. Já bych tomu možná věřil, ale děkujeme Sandře, může se zařadit. To si zatlouží veliký potlesk. Máme tady další adeptku. Můžeš se nám jít, prosím tě, ukázat? Je to štěňátko poskákaný, můžeš nám něco o sobě říct? Co? Ahoj, já se jmenuji Prclava a mám ráda velké štangle. Můžeš nám, prosím tě, říct, proč máš ráda velké štangle a nejenom kolečka? No, protože ju nemám na žetony. Nebo Alojzo, co bys na to řekl? Tak jako, mám tady jenom Vysočinu. Ej, Vysočinu, ty brďo. Já si myslím, že tady toto jako byste si mohli vyřešit až někde v zákulisí, co nebudem to řešit tady před kamerama. Já myslím, že ti můžeme poděkovat, aby se zařadit na prcko. Lojzo, je tady nějaký pach, necítíš něco? Jako, taky něco tady jako, ty vole, tady to puchne. Žež to je randál, ale... Ty jsi to dostal, já si to budu radši držet v ruce. Já máme tady další adeptku, tak to bude asi ono. To bude asi ono. Prosím tě. Můžeš nám něco o sobě říct? Já jsem Cyrilka a mám ráda romantiku. Romantiku? Jak to mám jako chápat, prosím tě, romantiku? Co pro tebe jako znamená romantika? Být někde na pláži u moře, když mě tady vyveze chlapec? Nemám peníze! Tak třeba aspoň tady k rybníku, nemusíš nikam zahradit celou zoo, ne? Stačí tady, co? Maximálně na Štikovec! Tak pojedete na Štikovec, no. Já si myslím, že tady Cyrilka by se mohla zařadit moc neblbně, my moc děkujeme. Já si myslím, že Cyrilka si zaslouží veliký potlesk, ne? Ty ale, Lojzo, cítíš to? Cítíš to? Já to prostě nedávám. Cítíte ten smrad? To se prostě nedá vydržet. Máme tady další adeptku. Ta adeptka docela voní. Lojzo, co si o tom myslíš? Zaspané. Ty to máš zaspané, prosím tě, takže ahoj. Já se jmenuji Tereska a ořechovčáci říkají, že jsou dobrá struktérka. Ale, ty se nějak věříš, ty prcinko. A mohla bys nám něco teda... Servec, co? Já si myslím, že tady tohle pohádě stačí, to prostě do televize nepatří, děkujeme. Lojzo, já si nemůžu pomoct, ale myslím si, že nějaká soutěžící nám tady prostě jede. Já to tady prostě pořád cítím, jaký máš na to názor? Úplně stejné, totálka. Počkej, Lojzo, teďka tady někdo jde, já se zeptám. Ahoj, můžeš nás nám prosit... Můžu se nám prosím tě představit, jak se jmenuješ, co ráda děláš? Ahoj, já jsem Radka a tato moja smrděla jako skládka. Tak jsme doma, Lojzo, tak jsme doma, ta holka jede prostě. Nebudem se ani seznamovat, upaluj do žáry. Já bych to ani netleskal, ta jede jak hnuj. Tak, trošku se nám to tady pomíchalo, ale nevadí. Já si myslím, že můžeme všem našim soutěžícím poděkovat a zhluboka jim zatleskat. A já počkám na pokyn režiséra. Deset sekund reklama. Kapelo hraj. To je píseň pro vítěze, kterou dneska zvítězila tady kráska, která nevím, jak se jmenuje, Beach Baby a Lojzi. Já si myslím, že
je to krásný pár a zaslouží si tu lásku, která je bude provázet celý život. Myslím, že se dostanou nedal na můj šof, ale to nevadí, no. Takže Vlpo zaslouží si velký potlesk. To, co tady ti dva předvedli, tak byla pěkná pruda, takže takhle se to jede u nás! Já si myslím, že toto je prostě jízda, dívejte na ty prciny, jak ty holky úplně jo. To je prostě nádhera, to je prostě krása, to je prostě úžbatý. To nemůžu, no nemilujte je, nemilujte je, to je prostě, to je harmonie. Já si myslím, že tady ty prciny zasloužují velké potles. Děkujeme holkám. A myslím si, že můžeme jít na další scénku. Tady ty holky si říkají 12 džůl, takže kapelo hraj. Dostávám pokyn z režie, že chtěl bych tady přivítat další taneční skupinu, která se jmenuje Superstars. Takže kapelo hraj! Myslím, že taky holky můžeme trošku podpořit, ať to nejsou sami, ne? Já
si myslím, že to bylo super. Zasloužil si velký potles, parada, krása, nádhera, úžasný úklad je bombasticky. Dámy a pánové, Třešnička na dvorku, poslední kousíček večera. Chtěl bych vám tady představit místní bandu. Kluci si říkají MC Retard. Byl bych rád, kdyby se kluci nastoupili. A kapelo hraje. Já myslím, že tady je těch patříček víc. Dneska rozpleskejte to tady. Oni byli nervózní. Mám vás moc rád a pojďme pít, pojďme tančit, pojďme se bavit. Hoď si ještě mladá.